Přeji pěkný den se Suro Studios. Já jsem Alderus a dnes tu mám pro vás ohlédnutí za jedním trendem, který zmizel tak rychle, jako se objevil. A ne, není to TikTok. Bože, kdyby to tak byl TikTok. Dneska budeme mluvit o takzvaných IO hrách, žánru, který se tu objevil v roce 2015, ovládl každodenní život mnoha hráčů, trend, který ovládl YouTube scénu po celém světě, ale taky zdánlivě blbost, která ovlivnila volby v Turecku a dostala Lidovou demokratickou stranu do parlamentu. Píše se rok 1997. V Česku tehdy poprvé padla vláda, když Václav Klaus podal demisi, v Rusku byla postavena nejvyšší socha na zemi a děcka po celém světě pařily první Fallout. V téhle době, kde si uprostřed Indického oceánu, si vládní elity takzvaného britského indooceánského území a internetové počítačové kanceláře ve Spojeném království řeknou, co také založit si národní doménu. Což by nebylo zase nic tak zvláštního, svou národní doménu, respektive country top level domain, má 255 zemí na světě. My máme .cz, Slováci mají .sk, Poláci .pl, svoji národní doménu mají i některé již neexistující státy, třeba Sudán anebo Sovětský svaz, který má .su. V dnešní době ji využívají studentské spolky jako Student Union. Nenápadné. Co je ale zvláštní na doméně britského indooceánského území je to, že tam reálně nikdo nežije. Jakože fakt nikdo. Nula lidí. Niente, finito. Kromě pár britských vojáků, kteří tam jsou na misi, tedy reálně nikdo, kdo by chtěl využívat tuto doménu, které vybral jméno .io, jako Indický oceán. Kdo si ale zamiloval, byli ajťáci a programátoři, protože IO je zkratka pro input a output. Znáte to, když pro webovky vaší firmy koupíte top level doménu odkud si z Jižní Asie a to kvůli blbý slovní hříšce, který rozumíte jen vy a vaši kolegové. Každopádně následuje více než 15 let, kdy kromě klientů pár IT firm o .io nikdo neví. To se změní v roce 2015, kdy tehdy 19-letý Brazilec Mateus Valadares vydal jednu bezejmenou hru a její publikaci oznámil na 4chanu. Neznámý cápeček mu navrhl název agar.io. Agar je kultivační sacharit, na kterém nechávají vědci růst kultury bakterií, když například vyvíjejí nový lék. Něco jako když dlouho necháte svačinu v tašce, takže pak vytahujete lahůdky jako modrý rohlík anebo poltekutý banán. Určitě to všichni znáte, ale pokud jste žili pod kamenem, tak tady to je. Jste malá kulička s rádoby vtipným jménem, žerete malé kuličky, zvětšujete se, můžete žrát ostatní buňky, větší žere menšího, tak jako v reálném životě. Můžete feedit a pomocí korupce si kupovat bezpečí, rozdělit se a zachránit aspoň něco, neúspěšně útočit na leaderboard a hlavně umírat. Tento super zábavný koncept měl úspěch, a to pořádný. Statisíce lidí hráli agar.io, jestli se to má číst agar.io nebo agario, to nechám na vás v komentářích. Každopádně virál byl na světě. Jednoduchá, kompetitivní hra, kterou na prohlížeči rozjel kdokoliv. Lákavé. A lákavé to bylo i pro další programátory, kteří se chtěli taky trochu přilepšit na popularitě agaria. Symbolem těchto prohlížečových multiplayerových her se stala doména .io. Vzniklo Slither.io, Superhex.io, Moomoo.io a tak dále. Vojáci v Indickém oceánu si nejspíš říkali, oni nám znesvěcují naši doménu, vyhlásíme jim válku. Ale pak si vzpomněli na porážky jejich kolegů z Commonwealthu během první a druhé války se pštrosy Emu a vybodli se na to. Stejně tak jako hráči na IO hry. Svědčí o tom masivní úpadek popularity, kdy v roce 2015 mělo Agario přes 300 000 souběžně hrajících hráčů a třeba v roce 2016 Slither.io dokonce přes 1 milion hráčů. Tak v současné době jsou nejpopulárnější IO hry, a to ve velkých úzovkách, rády za něco přes 10 000 hráčů. Důvodů můžeme najít hned několik. V první řadě všechny tyhle hry vznikaly více či méně jako napodobení Agaria, takže šlo vlastně o stejné mechaniky, tedy rychlý progres, rychlá smrt a restart. Dává tedy smysl, že to prostě po několika měsících, možná letech, začne nudit a je jedno, jestli hrajete buňky v Petriho misce, slimáky anebo něco, co je na první pohled Lidl Counter-Strike. Vedle mnoha dalších důvodů je ale nutno zmínit jeden velmi zásadní, a to fake multiplayer. Jak už jsme si říkali, tyhle hry žily z toho, jak rychle jste je mohli začít hrát. Prostě napsat URL adresu, enter a jedeme.
vzhledem k tomu, že se zpravidla jednalo o cosi podobnému Battle Royale, vlastně přímo Battle Royale, akorát s okamžitým restartem a naskočením zpátky, každopádně na to potřebujete docela dost aktivních hráčů. Pojďme si zjistit, jak moc hráčů je potřeba. Použijeme statistiky online hráčů na Steamu, abychom zjistili, kdy je ten peak a naopak, kdy skoro nikdo nehraje. Vidíme, že v nejslabších hodinách hraje až o 30% méně hráčů než v těch nejsilnějších. Pro klasický Battle Royale se 100 lidmi bychom tak potřebovali zhruba 2700 hráčů za předpokladu, že první 9 hodin je aktivita zhruba 70% vzhledem ke zbytku dní. Zároveň za předpokladu, že každý z těchto hráčů naši Battle Royale hru hraje 1 hodinu každý den. To znamená, že v reálu na to potřebujeme daleko víc hráčů, protože vám garantuju, že takhle věrné hráče má málo která hra. Zároveň potřebujete víc jak jeden server, na kterém se bude hrát, a tohle je prostě to minimum a budou ještě o dost slabší dny. Na druhou stranu je fakt, že spousta IO her nevyžaduje 100 hráčů na jeden server, ale pořád se budeme pohybovat v nižších tisících nebo aspoň stovkách pro minimální velikost hráčské základny. A jak vidíme podle tohle upřímně nemoc ozdrojovaného videa, koncem druhé dekády je 14. nejpopulárnější IO hra na hranici života schopnosti. Tohle vede k tomu, že spousta menších IO her se snaží tohle dohnat tím, že se tváří jako multiplayer, ale ve skutečnosti jde pouze o boty. Tenhle přístup způsobuje ještě větší odliv hráčů od tohoto žánru. A nevypadá to, že by se mělo cokoliv měnit. Ale to zjistíme až v budoucnosti. Pro dnešek je tohle opravdu už všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a odběr na kanál Pseudo Studios, můžete se mrknout na náš Discord nebo Patreon, zatím se mějte a čau.